večer, dámy a pánové, dobrý večer. Dobrý večer, nevím, jestli jste si všimli, oni se začali vést diskuze, jestli se ten 17. listopad, lépe řečeno konec totality a začátek demokratického režimu, jestli se to má slavit víc, než se to slaví, nebo naopak míň, jestli by to neměl slavit stát nějak oficiálně. A tak, nevím, já s tím mám taky trošku problém, protože to je významný datum bez pochyby a já jsem šťastný, že se pokoušíme o demokracii. Myslím si, že každý, kdo říká, že tam na tom režimu bylo taky něco dobrýho, tak to já se rovnou peru. Ale na druhou stranu nemám rád, když to organizuje stát, protože já si dobře pamatuju celý roky totality, kdy jsme za komunistů slavili, kolik nám přibylo od roku 45 ledniček. A porovnávalo se to vždycky s nějakým rokem, kdy celkem ledničky se nevyráběly a podobně. Takže mám určitý odpor k tomu, aby to stát slavil na jednu stranu. Na druhou stranu třeba ta slavnost v Berlíně byla krásná, berlínská zeď byla symbolem jakýmsi toho zločinného systému. Ale hned jsem si zase vybavil, že v době, kdy už Němci utíkali u nás přes ambasádu, tak my jsme tady kradli ty trabanty, co tu nechávali a mizeli jsme v tom bílém dýmu těch trabantů v domnění, že my si tady asi socialismus necháme, čili nevybavilo se mi zrovna to ideální. Ale já jsem vyznavačem toho, že oslavit se to má, tak nějak přiměřeně, ale že je ještě daleko důležitější, co bude. To mně přijde důležitější, než že už máme demokracii. Zrovna jsem se koukal na tiskovou konferenci ODS, oni přicházeli s novýma tématama, tak jsem si říkal schválně. A tak témata dobře, akorát tam chybí právo. Což u konzervativců je divný, no ale dobře, třeba to doplněj. Ale zajímavý bylo, tam bylo 22 mužů. 22 členů ODS. 22 mužů. Tak jsem si říkal, jak se kdysi říkalo, že Topolánek je chlap s gulema. Dobře, valách, pořádný chlap, ale 44 gulí u tom. Taky divný, ne? A to není problém jenom ODS. Sociální demokrati mají tu jednu sociální demokratku, co už jí rok chtějí zvolit a furt to nejde. Víte, ono v zemi, kde je zatím problém, aby ženy byly ve vysoké politice, není zas tak moc co slavit. Prosím vás, tohle je velmi důležitá věc. To je takovej výklad slovníku inzerátových výrazů. A týká se to zejména inzerátu na seznámení. Pro mě samotného to bylo velmi užitečné, myslím, že to tak bude i pro vás. Tak tahle první část se týká ženských inzerátů. To znamená, co nabízejí ženy. Tak jestliže v tom inzerátu je 40 let, 48 let má ráda dobrodružství, znamená to, že měla hodně partnerů. Fakt hodně. Když uvádí sportovní typ, čekejte plochá prsa. Příjemného zevnějšku? Tady bych požadoval foto. Vysokoškolské vzdělání? To se připravte na intelektuální keci. Volnomyšlenkářka? Občas si zafetuje. Hledá přátelství? Musí se zbavit poměrně strašný pověsti. Ráda se baví? Miluje kulturu. Je nudná. Je romantická. Večer při svíčkách je méně ošklivá. Má ráda přírodu. Čekej doma morčata, psy, kočky a hady. Životem zklamaná. Bude tě otravovat vzpomínkama na předchozí partnery. A teď si dáme muže. Když uvádí sportovní typ, to znamená kouká z gauče na fotbal v televizi. Normální kluk. Na to obzvlášť pozor. Chlupy mu trčí z nosu a suší. Nahmatáš kožich na zádech. Posiluje. Furt na sebe čučí do zrcadla. Volnomyšlenkář. Vyspal by se i s tvojí nejlepší kamarádkou. Hledá přátelství. Za podmínky, že budeš nahá v posteli. Zklamán životem, marně pátrá po ženě, která mu bude dělat služku. Zralý, vedchý. Má rád přírodu, chce se milovat v autě. Silnější postavy, čekej pivní mozol.
Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Roman Šmucler. Pán Roman Šmucler, kromě jiného, že jste stomatolog, lékař, taky ale moderátor. To už ve výslužbě teda. Ve výslužbě a taky podnikatel vlastně. To snad doufám, že ve výslužbě ještě ne, že jsem zkrachoval. A moderovat už nechcete? Takhle je to otázka nabídky, ale člověk, když si toho naloží příliš mnoho, tak to neunese. No a tady by se něco hodně zajímavého objevilo? Tak bych asi možná to zamyslel se. Ne, tak já si pamatuju na ten váš první pořad, který jste dělal kdysi na soukromé televizi, vlastně jeden z prvních, co tady vzniknul, jak jste mluvil vždycky s tím úchylou v té bedně. A to bylo strašně zajímavé. Jednak si myslím, že vy jste to dělal opravdu výborně. Já jsem mockrát na to myslel, co bych si počal. A první, co mě napadlo, že já bych byl radši v té bedně a ona těbek. Člověk se optal zevnitř té bedny, a abych já nebyl vidět. Ale na druhou stranu, nepopírám, to vyžaduje určitou empatii a dovednost mluvit s těmahle typama. To nemuselo být vůbec jednoduchý. Tak, a ještě to byl jeden z prvních pořadů tohle typu tady, tak on od té doby tady nebyl, že jo, bedna už. Ono se to vysílalo i v zahraničí a problém byl, když se nesehnal doktor. Tam je opravdu byla velká výhoda v tom, jo, že člověk jako doktor měl zkušenost, ale samozřejmě ty příběhy tam byly extrémní zážitky. Nejšílenější jsem měl, když jsem se otočil takhle jednou do té budky a viděl jsem jenom nohy takhle, jak utíká ten člověk pryč z té televize. Jo, on opustil tu budku, tak jsem se podíval do té kamery a řekl jsem, ne, vy nám ještě nic neříkejte, pustíme si malou ukázku. A běžel jsem, dohnal jsem ho venku na ulici a řekl jsem, nebudu se ptát na to znásilnění, nic, pojďte nahoru. Pojďte zpátky do bedny. Odvedl jsem ho nahoru za 2 minuty a řekl to všechno. Druhá největší legrace byla, když jsme poprvé vysílali ze záznamu, protože my jsme to dělali live všechno. A ze záznamu jsme vysílali, protože jsme měli člověka, který byl v celostátním pátrání. To je jako nepříjemný. A byla velká legrace, policie se na nás teda dost zlobila, když uprostřed toho vysílání, se to pak vysílalo, přepadová jednotka Urna obsadila televizi Nova a šla zatknout toho člověka. Ten pán v té vrátnici říkal, to už bylo v úterý. Tak to jsem dostal svého plukovníka. Do té doby jsem měl za každé tabu taková 2 až 3 trestní oznámení za nadržování trestné činnosti a pak jsem dostal plukovníka, který říkal, teď už opravdu vás musím dostat sedět, že tohle jste přehnal. Jo. A podařilo se mi, to byl můj největší úspěch, že po 10 týdnech se z něj stal scénarista. A když pak vždycky na policejním prezidiu někoho dostali, tak mu říkají, tak teď jste se hezky přiznal a ještě než bude ten soud a to doživotí, co kdybyste šel v pátek do tabu, já za to mám 10 000. Ale prosím vás, tohle bylo velmi, jak si myslím, zvláštní formát, který vyžadoval to, ale vy jste dělal velmi zdatně vlastně jakoukoliv, vy jste dělal i milionáře tu soutěž a nikdy jste s tím problém neměl. Na druhou stranu si myslím, že vy jste byl jeden z těch typů, o kterých se dá rovnou říct, že na to mají talent. Jo, tak ono je to těžký, to, já nevím, jak se na to vykoukáte. Všichni říkají, že tady je to špatný a vy mě tak jako jste na mě jak hodnej. Tak já, kdo vám říkal, že je to tady špatný? Manželka třeba říkala. Jako, manželka? No, to mi říkala, že si na vás dám pozor. To se tady měla jako ve vatě, vaše jo, paní. To dobře, zapomněla tak, už? Tak pokračujte s tou vatou. Ne, ale tak vy musíte mít taky nějaký pohled na tu profesi, přece jenom těch zkušeností z toho máte dost. Víte sám, že v Česku se pořád často to dělá tak, že se ty lidi naučí nějaký scénáře a pak to tam recitujou. To byste nikdy nedělal, ale těch lidí tady pořád není dost, bych řekl. Nebo sledujete to trošku, ten mediální svět, vývoj těch osobností? Jako víte, například za vás moc náhrady není. Ne, já už i vím, proč to teda jako tak je. Teď jo, to řeknu úplně ošklivě. Ve slušné televizi v Americe je zvykem, že jeden ze špatně placených lidí je tam ředitel. Takový ty manažeři. Ano. A nejlépe placení jsou tam lidi jako Kraus. A pak takový ty scenáristi kolem a tak. A každý, kdo se třeba nějak dobře učí na škole, tak jeho největší prostě touha je být třeba Jay Leno. Ano, to a prostě je to je to nejvíc prostě v Americe. Kdežto, a to třeba v době, kdy my jsme asi do té televize, do té branže přišli, tak nás docela ty televize opečovávaly, docela slušně platili, slušně se chovali k těm lidem. Dneska spousta těch majitelů soukromých televizí jim vlastně říká, jako, že jsou to lopaty, ty lidi, co tam dělají. Postupně ta úcta i ty peníze k tomu klesly a pak logicky se stane to, co se nám třeba teďka stává na medicíně, že stále
máme méně a méně třeba talentovaných jaksi uchazečů o medicínu. Čili ono je to i na medicíně tenhle problém? My jsme museli snížit počet bodů třeba, za který přijímáme na první lékařskou fakultu. Jednak protože nám upadají střední školy, což je strašná, strašná škoda, ale samozřejmě taky spousta lidí si říká, budu na snadnější život jinam a je nejlepší být tím ředitelem. Takže já vždycky, jak na své klinice, teď řeknu teda ošklivou věc, která rozčilovala i moji manželku, že když přišla ke mně třeba do mé soukromé kliniky, tak byla šokovaná, že tam doktoři jsou placení líp než ředitele. Já jsem říkal, a je to normální ve špitále, tak by to mělo být. V dobrým špitále. A ne třeba jako ve špitálech, tak jak se vedou v Čechách. Na druhou straně zajímavý, že v prvních 5 minutách už jste dvakrát paní zmínil. To víte, vždycky s určitou bázní. Osobnost jako, já vím, že jo, samozřejmě, ale s určitou bázní nebo s určitým respektem. Ona je určitě lepší manažer než já. Tak. Ale vy jste tu kliniku nějak zakládali společně, ne? Ne, to jsem dělal já dlouho a byla to taková moje. Já jsem ji vlastně založil taková legrace, že jsem. Pardon, na co to je za kliniku? Řekněte to tak, abyste si tady nedělal reklamu, protože ne, oni jsme pak začali mě pronásledují. Estetickou medicínou jsme dělali, nebo říkáte, jak se to jmenuje. Estetická medicína, něco z obliče? Dělat lidi hezký. A my jsme ten původně ten můj zámysl, řeknu jiný, byl takový, že můj zámysl byl dělat léčit rakovinu laserem. A protože na to nebyly peníze, tak jsem chtěl na lékařské fakultě, že bychom si mohli taky lasery přivydělávat, že budeme dělat lidi hezký. Ano. Koupil jsem dokonce lasery za svý na tu fakultu, jak se ukázalo, že by to nějak nedělalo dobrotu, tak jsem musel se zprivatizovat a díky tomu jsme začali dělat tu estetickou medicínu. A dneska já jsem vlastně nejvíc pyšnej, že kromě toho, že děláme lidi krásným, takže zpátky třeba děláme se tu onkologii laserem a takovéhle věci, což byl můj původní záměr. Vy ty lasery, těch máte několik, ne? My máme jednak laserový centra privátní, kde se snažíme dělat, aby lidi byli krásní. A pak třeba já vedu laserový centrum na lékařské fakultě v Praze, kde se snažíme dělat výzkum léčby rakoviny pomocí laserů a třeba nemocnici na Pleši, to je u Prahy, to je takové klasické onkologické pracoviště, kde se hodně snažíme věnovat věci, která není moc možná populární a je nedoceněná, když vidím třeba platy doktorů, co dělají estetickou medicínu, a to je třeba paliativní terapie, to znamená, že paliativní. Když prostě člověk, když víme, že ten pacient, že samozřejmě jeho dny jsou limitovaný, ale snažíme se, aby si každý co nejlíp užil. No tak počkejte. A je to zábavně, pořadu tohle tahat nebudu. Ne, to bych sem netáhl, abych se spíš ptal na tu estetickou medicínu, kdybych tam třeba přišel, jestli byste vůbec měli mě něco nabídnout. Tak. No, vy zrovna docela jo. Má to dvě roviny, podívejte se. No nedat bych dopad takhle, jako. Ne, podívejte se, bohatý klient, toho je škoda mu říct, že je zdravý, že? Pardon, já v české televizi, tak aby bylo jasné, přišel bohatý klient. Ale já myslím, že to. Ale jestli, kdybychom to měli rozebrat, tak určitě bych vám udělal horní víčka, ty byste si zasloužil. Pro? No určitě, protože ty vám prdej. Tak jak pardon, vy jste máte? Potřeboval dělat, já nemám, ale vy potřebujete. Já bych nedal tohle. Dolní víčka potřebujete ještě víc. Tady. Dolní víčka? Dolní se mrká, mě se leta tak nemrkala jako teď, takže... A trošku možná bych udělal facelift. Facelift bych udělal. Jak a, co je a musím, říct teda, co se týče těch horních zubů, to bych udělal lepší. To je s tím, jo? Počkejte, facelift je co? Já to znám u aut, teda, u sebe facelift to neznám. Facelift je, že my jsme zjistili, dlouho se nevědělo, co vlastně dělá člověka krásným, to se zjistilo až před pár lety. A zjistili jsme, že ideál krásy je dítě. Že vlastně celá společnost, já teď řeknu ošklivé slovo pedofilní, protože celé společnosti se líbí vlastně tvář dítě. A vy vypadáte trošku jako klouček, takže že když máte volno... Máte dvě varianty, bejt mladý anebo tlustý. Ale kdybyste ze mě dělali kloučka, jo? Tak bychom se snažili posunout vlastně taková tuková tělesa, co máte v obličeji, malinko nahoru. Pardon, vidíte dobře, pane Šmucer? Já jsem se zase dlouho prohlížel a říkal jsem si, ten pro nás zraje. A vy jste zahlíd tuková centra, jo? Ne, zahlíd jsem, že jsou na špatném místě, že musíme trošku jakoby posunout a tak. A jestli chcete ještě nějaký rok tady udržet prostě, tak sebou musíte něco dělat. Musíte do toho něco investovat a musíte se o ty peníze rozdělit z lékaři taky trošičku. Ale nemůžete všechno jenom pro já sebe. Vím, to jsou, já to hele vidím, to je 30-letá zpěvačka, takhle mrká a vypadá celá jak z PVC taková. To botoxu bylo moc. No. To bych nerad, mají tuhý tyčle, když se zasmí, jak to rupne pak. Botoxu vás ne, ale tak jako bychom zapracovali. No ne, zapracovali. Co, jako jak by to probíhalo? Jak byste třeba odebírali tukový centra? My jsme neodebírali tukový centra, my jsme vám je posunuli a dali bychom vám je nahoru na lícník. Narkóze, probudil byste se a to je krásný krauc by byl. No ne, kam byste je posunuli?
No, tadyhle, kdyby jsme to, co vám tadyhle trošku visí dolů, tak by tadyhle, kdyby jsme dali nahoru, ježiš, to byste byl kluk. Byl takovej, to ne, to by bylo špatně. Tak se to dělalo dřív a to by bylo špatně. Jaký to vytažení v obličeje za uši, no. Jakože má člověk kusu zezadu. No, tadyhle měla šití vždycky ta ženská. No, to ne, to by nebylo. To ne, a vy to posunete laserem? Ne, laserem ne, máme tam i plastický chirurgy, že bychom takový... No ale šijou teda pořád. No, jasně. My vyšetříme v Praze 100 000 lidí ročně, což je mimochodem asi největší ústav estetické medicíny na světě. Na to tolik pěkných lidí nevidím na ulici. Že tam toho je tolik, ale... Tak to víte. No ne, ale takže vy byste mi to taky rozřízli, jo? Vás by se už muselo trošičku rozříznout. Ne, vy o mě mluvíte tak jako rozlučkovým způsobem. Protože vás vidím perspektivního klienta, tak se snažím nabídnout celou šíři těch zákonů. A prosím vás, kdyby to mělo být úplně kompletní u vás, kdybych si řekl, já to nechám tady na panu Šmuclerovi, vy byste i figuru mohli dělat? Figuru by byste něco taky, našli. Figura se dělá taky. My máme dokonce teďka, dokonce u nás klinika taková hubnutí s panem profesorem Friedem, že od 2 kg, když někomu chybí až po 120 kg, tak v celém tomhletom nějakém žánru rozmezí. Se to nějakou metodou pojme, což myslím, že je hrozně dobře, protože třeba tím zmizí asi hodně cukrovka. A vy chcete, vy můžete přidat i ubrat? Dokonce ano, je samozřejmě dneska to, čemu se říká lipostructuring, neboli jakási sochařství tukem, kdy právě ten vtip v obličeji je, že někde je potřeba ubrat a někde přidat. A moc je to hezký z hlediska té medicíny, že to je potřeba tak něco jako každého půl roku až rok znova, takže je to taková perspektivní záležitost. Teď jsem si všiml, vy máte trošku divnej kukuč. Vy jste si ty horní víčka už dělal. Já jsem si ještě nedělal. Ale ještě dělal. Nedošlo. Tam vidím stehy. Můžete dovřít to oko? Můžu, to jsem se možná tam někde střel laserem, ale víčka. Jo, že vám něco jenom tak odlítlo. Počkejte, ale to zdravotnictví, co myslíte, že jsou takový hlavní problémy? Jednoduchý. První, co je potřeba udělat, je, že máme hodně, se nám rozpadá systém takový té lékařské služby první pomoci. Ne, řekněte mi s penězma, já furt poslouchám, chybějí peníze, jsou peníze, byly tam peníze, už tam nejsou, pojišťovna dluží. Peníze nejsou hlavní věc je, že nepořádek. Protože peníze nebudou nikdy. Čili peníze... se ten obor neliší od ostatních, dá se. Ne, tak já jsem třeba měl šanci, že jsem se protáhl nemocnicama v Bostonu, které jsou nejlepší na světě, mají nejvíc peněz a všichni mi tam říkali, že mají málo peněz, že nikdy nebude dost peněz. To je jasný. Ale první věc je, že musíme zajistit, aby všude bylo, když si někdo zlomí ruku v pohraničí, tak aby se blízko o něj nějaký doktor postaral. To znamená, nechoďme daleko, to, co je v Bavorsku. Každý doktor, který pracuje na pojišťovnu, tak kdyby jednou, dvakrát měsíčně vzal službu, tak se mu nic nestane. A byl by zajištěný systém v této republice a nestalo by to ani korunu. Když mě teďka tady trefí šlak z vašich otázek, tak to bude dobrý, protože mě odvezou do IKEMu a to je jedno z nejlepších pracovišť na světě, ale když mě trefí šlak někde u Karlových Varů, tak na tom budu podstatně hůř, protože je tam málo lůžek, nemocnice sebou dohadovat, jestli si mě vezmou, nevezmou. Protože není spádovost. No a co je třeba potřeba? Aby mohl každý do IKEMu, nebo aby bylo na Karlovarsku něco jako je IKEM? Aby byl systém takovej, že ve chvíli, když se vám udělá špatně, jak nejste zákazník, to, co jsem slyšel, že v té chvíli pacient zákazník je nesmysl, že je bezvědomý, že musí být ta akutní medicína armáda, ať se to komu líbí nebo ne, aha. A musí prostě zafungovat tak, že máte hodinu, dvě hodiny na to, abyste se dostal ke špičkovému doktorovi a musí to fungovat bez diskuzí. Čili například, mimochodem, jeden z nejdokonalejších systémů na světě, to bude pár legrace, ale skripta, s kterým já jsem dost dvoběl svět a přednáším, je Organizace socialistického zdravotnictví. A i když... Ale tam byla zase výborná organizace, tam nebyly ty léky, ne? Přesně. A oni neměli peníze, ale byl třeba unikátní systém takovej, že že jste vlastně ani nemohl nechodit na preventivní prohlídky, protože to byly povinný. A když vám našli nějakou rakovinu, tak velmi rychle jste se dostal k profesorovi do Prahy, protože přes systém nějakého okresního, krajského odborníka ten systém fungoval a tenhle systém se malinko teďka rozpad. A je potřeba ho vrátit zpátky. A to je to, co pacienta trápí, aby se dostal k tomu nejlepšímu doktorovi, když je nemocný. Myslíte, že není největší problém peníze, ale ten systém nebo pořádek? Já samozřejmě můžu říkat, že bude strašně fajn, když přijde dalších 100 miliard do českého zdravotnictví, ale já vím, že prostě nepřijde. Ne, já taky vím, že čili, když tam prostě uděláme pořádek a postaráme se o tyhle dvě věci, jak to nebude stát víceméně ani korunu. Mm-hmm. A to, co ty lidi od toho očekávají, že když se jim něco stane, že se o někdo postará, to nastane. A druhá věc je, že samozřejmě v českém zdravotnictví je spočítáno, že asi 19 až 20% peněz se tak nějak rozkutálí, dílem rozkrade, dílem je to neefektivní. Takže na to, kdybychom se podívali, tak je to nějakých 40-50 miliard, který by určitě zbodli. Kdo dělá zuby vaší paní? Já. Jo, to jsem se chtěl zeptat. Má k vám takovou důvěru?
No, vždycky přitom schytám, vždycky zjistím, co všechno dělám špatně a tak dále. Je to manažerka, vytkne mi všechny chyby, co tam jakoby mám, ale dělám to. Já jsem měl strašný strach ze zubaře a ten mě naučil si čistit zuby, takže jsem nepotřeboval 25 let zubaře. A před týdnem jsem byl poprvé u zubaře, vy začínáte což bylo hrozně výchovný. Protože jsem těm pacientům říkal, je to úžasný, dneska nebolí to, televize máte, přineste si DVDčko, pustíte si film, jako bejt u zubaře není nic lepšího, ta hodina a půl, takováhle malá rušička, takhle malý šmucler tam byl na tom křesle. Tam je to najednou jinak, nad křeslem a nebo v křesle. A když najednou teďka jdu k těm pacientům, a já samozřejmě jsem ten, co těm lidem dostupl, že jsem zubní chirurg, což je taková asi nejméně populární, a ještě když se to třeba spojí. Ale jak vy si vyberete toho, kdo vám to bude dělat? Můj primář je na soukromé klinice, což je doktor nějaký doktor Barták. Musíte mít asi dobrý vztahy, ne? Protože jinak by vám to tam vrátil. Ne, prostě je to člověk, který mám totální důvěru. To jsou lidi třeba, který jsou třeba hroznou radost, největší podnikatelskou, že já jsem začal podnikat proto, že mi chybělo spousta přístrojů a věcí a tak dále. A chtěl jsem to zajistit, abych mohl pracovat. A výsledek samozřejmě smutný je, že 8/10 času organizuju těm ostatním ty prostředky. A zrovna můj primář stomatologie, nějaký ten doktor Barták, je mým životním štěstím, protože vidím, že člověk, který ho to jako hrozně baví, že jako je obklopený vším, co chce, všechny ty hračky jsem mu pořídil. A když vidím tu jeho práci, že prostě jedna a že lidi opravdu jezdí, třeba my jsme dělali zuby 11 hlavám států, máme několik hollywoodských hvězd, kterým jsme dělali 11 zuby. 11 hlavám států, jako 11 prezidentů. Bylo u vás se zubama? No. Takže... Kolik to stojí? Já peníze nejde. Ne, to nejde, ale jako je to relativně, je to relativně laciný a pět, ty hlavy státu žádný velký štěstí nejsou, protože když je to prezident nějaký třeba veliký země, tak víceméně očekává, že to bude zadarmo. Jako propagačně. Je krásně vidět v některých zemích, kde my vidíme krásně rozdíl korupce, protože třeba jsme měli západoevropský politiky, nějaký jiný člověk řekl, já jsem významný podnikatel v té a v té zemi, nemluvte o cenách, udělej tomu to nejlepší, já to za něj zaplatím. A to je vždycky jako její příznak, že v té zemi není dobře. Něco ale která země, jak to je, to my o svých pacientech nemluvíme, to je zásada. To chápu, je to jasný. A český politiky taky děláte? Český politiky děláme taky. Prosím vás, pořádně jim to vydlážděte. Naším dalším hostem je Jana Plotková.